Na 7. místě se nachází svatostánek anglického fotbalu. Své domácí zápasy zde hraje anglická reprezentace a také se zde hraje FA Cup. Na stadion se vejde 90 000 fanoušků a nachází se 6 km od centra Londýna. 6. místo obsadil FNB Stadium v Johannesburgu v Jihoafrické republice, který byl postaven v roce 1989, no a kvůli světovému šampionátu prošel celkovou rekonstrukcí a nyní je největší stadion v celé Africe. Na 5. místě se nachází světoznámý stadion Camp Nou, kde své domácí zápasy hraje FC Barcelona. S kapacitou téměř 100 000 diváků je to největší stadion na starém kontinentě. Za zmínku také stojí muzeum FC Barcelony, které každoročně navštíví nejvíce turistů v celém Katalánsku. 4. místo obsadil Azadi Stadium v iránském Teheránu, který byl postaven kvůli pořádání asijských her v roce 1974. Oficiální kapacita je 100 000 lidí a podle goal.com byl Azadi Stadium vyhlášen jako stadion, na kterém diváci dokáží vytvořit nejhlučnější atmosféru ze všech. Estadio Azteca je oficiální domácí stadion fotbalové reprezentace Mexika. Tento stadion byl také svědkem Maradonovy boží ruky, kde skóroval zápase proti Anglii v roce 1986. S kapacitou 105 000 míst jde o největší stadion v Latinské Americe. Na 2. místě se nachází Salt Lake Stadium v indické Kalkatě, který byl postaven v roce 1984. Unikátním doplňkem stadionu je velká horolezecká stěna na severní straně stadionu. Nikde jinde nic podobného není. S kapacitou 120 000 míst se jedná o druhý největší stadion určený pro fotbal na světě. My se dostáváme na samotný vrchol, kde se nachází Rangrado Mayday Stadium, který leží v severní Koreji. Stadion byl postaven kvůli pořádání 13. festivalu mládeže a studentů v roce 1989. Střecha má podobu 16 oblouků z kruhu, což má symbolizovat padák nebo květ magnólie. S kapacitou 150 000 míst se jedná o světový unikát. Více než pro sportovní účely, ale režim využívá stadion pro masové akce na podporu komunistických vůdců a sportovní hry, na kterých podobně jako svého času u nás cvičenci ukazují soudržnost s režimem.